Praha není moderní město. Lepší se to, ale pomalu. To je věta známého dánského architekta Jana Géla. A o tom, jestli to tak opravdu je, a pokud ano, tak čím to je, o tom budeme mluvit v tomto vydání podcastu Café Evropa, podcastu, který vám přináší Institut pro evropskou politiku Europeum, zastoupení Evropské komise a také VoxPod. Mé jméno je Viktor Daněk a vítám vás u poslechu. A jsem rád, že je tady s námi i vážený host. Přišla za námi Zuzana Poláková z Laboratoře udržitelného urbanizu, urbanismu organizace Automat. Vítejte, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Tak jak to je? Je Praha moderní město nebo ne? Tak asi záleží, z jakého pohledu se na to díváme. Praha určitě má svoje pozitiva i negativa. Když bych vzala ty pozitiva, které je v krizových dobách dobrý začínat, tak Praha je krásná, má krásné historické centrum, na které se jezdí Koukat lidi z celého světa, má excelentní městskou hromadnou dopravu, stále zvyšuje její kapacity. V tomhle vlastně na, na špičce. Takže v tomhle směru, myslím, moderní metropolí je. Má samozřejmě svoje negativa, a to je například to, že exceluje v, v úrovni automobilizace svých obyvatel. Máme tady zhruba 600 aut na tisíc obyvatel, včetně dětí, což je trošku moc. A pohybují se nám ve veřejném prostoru, parkují ve veřejném prostoru. Nejsou vlastně teď rovně nastavené podmínky pro ty různé druhy dopravy. To znamená, zbývá pak třeba málo místa na, na zeleň, málo místa na jízdu na kole, která je v Praze vlastně pořád zastoupena velmi málo, i když v dnešní době ta, ten potenciál je mnohem větší. Potom by se asi ne každý podepsal v Česku, že to je negativum, ta intenzita té automobilové dopravy, ale přesně na to ten Jan Gell narážel, když už jsem ho citoval. On totiž říká, že máme takové spoždění proti mnohým západním metropolím, že to okouzlení automobily teprve prožíváme, když to oni si jim prošli někdy dávno v 70. a 80. letech a teď už jsou Řekněme, mentálně trochu dál, tak na to jsem vlastně mířil. Jestli my nemáme prostě trochu spoždění za tu západní Evropou v tom přemýšlení o tom, jaký by měl být veřejný prostor. Může to tak být. Myslím si, že to má, že to má trošku celá východní Evropa. I když už jsou taky <laughs> i na východ od nás vlastně země, které se přizpůsobují mnohem víc. A myslím si, že to může být daný tím, že jsme si neprošli žádnou úplně extrémní krizi, která by nás donutila nad tím možná přemýšlet jinak. A zároveň určitě je to dané tím, že máme velmi dobrou městskou hromadnou dopravu a na ní vlastně to celé stavíme. A zbytek toho prostoru necháváme autům a už se tolik nepřemýšlí od těch jiných druzích dopravy vlastně pohyb pěšky je tak, že pěšky vlastně jakoby projdete hmm. kdekoliv, nemyslí se na to v prvním, v prvním plánu. My se budeme hodně zaměřovat na Prahu. Vy se v automatu zaměřujete primárně na Prahu, takže to bude asi trochu pragocentrická epizoda, ale kdybychom na chvíli ještě vyskočili z té Prahy a podívali se i do jiných českých měst, tak když říkáte, že ty potíže, se kterými se Praha potýká, jsou hodně východoevropské potíže, tak, je to tak platí to tak i o ostatních českých městech, nebo jsou některá, která třeba v těch pokusech zacházejí trochu odvážněji dál než, než právě metropole? Uh, jsou uh, určitě uh, města, které, jako je to dost podobné, bych řekla, uh, ale jsou města, uh, které uh, vlastně ty podmínky se snaží nastavovat jinak, ale co se týče uh, vlastně jako málo, málo se ustupuje autům radikálním způsobem, což je otázka, jestli je dobře nebo špatně, protože myslím si, že je to daný trošku českou mentalitou, že ty radikální změny jsou braný hrozně těžko tou společností, ale jsou města, která se snaží budovat, budovat lepší síť například pro cyklodopravu, jsou města, které zavádějí pěší zóny, jsou to města i vedené pravicovými politiky, takže nedá se vlastně vůbec generalizovat, co je tou hlavní. Myslím si, že v té komunální politice jsou to hlavně ty jednotlivé osobnosti. A ještě jsem chtěla říct něco, a teď si nevzpomenu. Tak se tomu dostane možná časem. Já zůstanu u těch inspirací. Jo, chtěla jsem, pardon, chtěla Dobře. jsem říct, že je to možná taky daný tím, že menší města dosáhnou lépe na ty evropské dotace Například pro alternativní mobilitu než třeba Praha. Praha uhum. na cyklostezky vlastně uh, nemůže čerpat uh, evropské peníze. Ale když se to nakousla, tak jsou třeba právě ty evropské peníze motivátorem pro to dělat změny a přemýšlet trochu jako více nad tím, jak se město používá je to nějaký impuls z vnějšku, který nám tady jako trochu kultivuje, řekněme to přemýšlení? Já bych řekla, že ano. Já bych řekla, že ano. Vidím to vlastně i na nějakých menších vesnicích a tak, kde vlastně je vidět, že když, ty, když to vedení té obce vlastně umí zacházet s evropskými dotacemi, tak je to potom na té vesnici, na té obci hrozně znát. Vy jste tady, když se vrátíme zpátky do Prahy, tak vy už jste jmenovala některé slabiny, které jsou, která z nich je podle vás ta hlavní, která nám tady stojí jako překážka tomu, aby se Praha vyrovnala, řekněme, těm západoevropským evropským metropolím, nebo alespoň některým z nich, těm, které jsou, řekněme, nejpříjemnější k životu. Já poslední dobou mám pocit, nebo se mi tak ustaluje ten, ten názor na tom, že tady jsou nesprav, nerovně nastavený, nastavený vlastně podmínky pro využívání veřejného prostoru. Máme tady extrémně levné parkování a to je jako dlouhodobě na, na velmi nízké úrovni i pro rezidenty, i pro návštěvníky města, což křiví celkový trh. Nevznikají potom pak parkovací, parkovací nabídka vlastně kdekoliv jinde, někde v podzemí, v přízemí nestaví se parkovací domy, protože ti lidé pořád můžou parkovat ve veřejném prostoru. A mm -hmm. potom ten prostor vlastně nezbývá na využití jiné, ať už je to využití s, například pro zeleň v ulicích nebo pro právě oddělenou bezpečnou infrastrukturu. Takže ve chvíli, kdy. Kdy město nedokáže nastavit ty podmínky tak, aby. Protože, jak jsem říkala, aut tady je moc. Všichni, vlastně spoustu z nás auto vlastní. Je tady víc vlastněných automobilů, než je míst v těch rezidenčních parkovacích zónách. To znamená, že ten přetlak je furt velký a město nemůže ani z toho, co vybere na těch parkovacích, na, na těch rezidentních kartách, tak nemůže z toho stavit nějaký lepší, lepší parkovací kapacity, který třeba, protože to je, myslím, docela důležitá věc říct, že jakmile máte ten automobil před domem nebo v docházkové vzdálenosti, já nevím, do 100 metrů, tak ho využíváte prostě přirozeně z té motivovaného používat častěji, než když by třeba ta docházka byla, nevím, 250 metrů dál, tak už si to jakoby rozmyslíte a třeba dojdete radši tu stejnou vzdálenost na, na metro, na tramvaj. A to teď se vlastně týká té tý dojížďky ze středních Čech. Myslím si, že město hodně trpí tím, že sem přijíždějí středočeši, což ale jako ona tím jenom netrpí. Ono samozřejmě je to pracovní síla, kterou potřebujeme, ale. Město vlastně už nedosáhne na to, ne, nemůže motivovat střední Čechy, aby zlepšovali, hmm. nebo celý stát, aby podporoval vlastně tu dojížďku jiným způsobem, aby zlepšoval ten komfort po vlaku, po, po tramvajích. No, a tak ono dál. je to tady asi i širší problém, protože vy jste řekla středočeši, ale ono jsou to formálně ano. často středočeši, ono jsou to Pražané, často, kteří třeba nesehnali bydlení v Praze nebo ne za nějaké rozumné podmínky a tak jsou tady formálně občany středočeského kraje, ale dojíždějí nedále to do toho města, a kde vlastně žijou. A zároveň vlastně v tom příměstí uh, jsou třeba, ty, ty lidé vnímají, že ty podmínky pro život jsou tam trošku lepší než tady, což je daný třeba tím, že tady je ta přebojala automobilová doprava, jako spoustě lidem se tady nežije dobře. A já třeba mám to štěstí, že bydlím v rezidenční čtvrti v Bubenči a mám to kousek do parku, je u nás jako sklidněná doprava cítím se tam poměrně bezpečně, ale když se pak třeba tady proje... Teď jsem jela vlastně na Smíchov do Košíř a přes Smíchov a to je jako neuvěřitelný, jak tam ty lidi vlastně v těchto podmínkách můžou vůbec žít. Zpátky k těm slabinám Prahy, které jste teď jmenovala, jako je třeba ta jako velmi snadná dostupnost parkování nebo levná, vlastně řekněme. Tak jak třeba tady tohle z vašeho pohledu nejlépe napravit, aby se našla i nějaká rovnováha současně mezi tím, aby lidé, kteří to auto potřebují, tak aby měli jako nějakou rozumnou možnost ho používat, ale zároveň, aby to pro řadu lidí nebyl prostě ten primární dopravní prostřed, když si to město nemůže v takové intenzitě dovolit. Tak Praha si už na to nechala dělat studii v minulém volebním období na, na vlastně studii na, na to, jaký by měly být nastaveny ty podmínky pro rezidenční parkování. Ukázalo se, že minimálně vlastně na to, aby byly pokryty náklady na údržbu té silniční infrastruktury, tak by se to muselo navýšit. Nevím, šestkrát třeba oproti tomu, jak je to dneska. Doporučili to aspoň, jo, ale tohle zase oni teda nastavili nějakou tuhle výši, potom řekli, jaká je nějaká optimální, například to srovnat s s lítačkou, že by to mm. mohlo být vlastně na stejný úrovni, ale tohle je trošku politikum. Myslím si, že už to, že mnohem lepší by bylo, kdyby někdo teda opravdu udělal studie a zabýval se tím, co co chce vlastně Praha do toho dosa Tohle vlastně je určitý způsob regulace. A pokud Praha třeba navýšením cen parkování chce dosáhnout toho, aby se snížil snížilo množství aut obecně vlastněných lidmi, nebo jestli chce je přesunout jenom do určitých. Jo, to už prostě na to by byla potřeba širší studie, která by ukázala, jak nastavit efektivně tu výši parkování, hmm. tak aby to mělo tyhle, ty, tyhle ty dopady. A k tomu je potřeba politické zadání, předpokládám tedy, nebo nějaká pop politická určitě, poptávka. Určitě ano. A myslím si, že vlastně v současné době se uvažuje jak o zdražení jízdného MHD, tak se uvažuje o parkování a teď je to spíš taková politická hra, než hmm. že by někdo řešil, čeho chce dosáhnout. Myslím si, že dost by pomohlo taky vlastně flexibilní nastavování cen pro to návštěvnické parkování, že by prostě v určitých časech bylo to parkování prostě dražší, když je ta poptávka vyšší, tak by se prostě zvyšovalo. Ono jakmile totiž se návštěvnické parkování tady zdraží, tak taky sem bude vlastně dojíždět trošku méně lidí, budou třeba využívat víc P plus, parkování kapacity, který se staví za extrémní peníze a vlastně ta jejich obsazenost není stoprocentní, tak to, to zase motivuje ty lidi, když by to parkování tady bylo hmm. složitější. A potom je to taky o... Jako to parkování je vlastně takový fakt komplexní problém. Souvisí to i s novou výstavbou, protože podle předpisů jednak... Naštěstí v Praze i tak to máme nastavené, že ty předpisy nejsou tak, nejsou tak přísné, není potřeba stavět těch parkovacích stání tolik, ale máme nastavená vlastně jenom minima toho parkování, nemáme nastavená maxima. Uh, a vlastně, jakmile stavíte novou stavbu, tak tam prostě určitý počet parkovacích stání postavíte. To znamená, že pro člověka, který dojíždí z velké dálky, tak pokud dojede a vždycky má garantované stání pod tím svým domem a projede tou Prahou v nějakou relativně... Jako komfortně, což neznamená nejrychleji, jak to jde, hmm. ale to, že může sedět ve svém autě třeba a být v teple nebo naopak v zimě nastavit si ty podmínky, jak potřebuje, tak to taky vlastně ovlivňuje pak ten provoz tady. Hmm. No jo, jenomže když řeknete, že by se mělo zdražit parkování, že by se mělo dokonce chraň Bůh omezit množství těch parkovacích míst, tak vám spousta lidí na to asi řekne, no tak já chci pravý opak, že jo? já bych chtěl, aby to naopak bylo snažší, je problém večer zaparkovat, je to hrůza, dělejte s tím něco a děte tam těch míst víc. Tak uh, asi se není úplně co divit těm politikům, že někteří z nich nemají úplně odvahu do tady toho moc sahat. Tak co s tím? <laughs> Je to, je to problém, je to fakt politická věc. Tohle je taky složité, že opravdu Praha má trošku problém v tom, že má rozstříštěnou zprávu. Máme tady 57 městských částí, každá si to chce nastavit po svém město, s nimi musí komunikovat. Na každé městské části se každé čtyři roky může změnit politické vedení, takže je to náročné. Navíc mám pocit, že volební období je je tady vlastně příliš krátké na nějaké pardon radikální změny a, a, takže vlastně se ani nedá těm lidem ukázat, co by z toho mohli těžit, když by, když by těch parkovacích míst třeba v některých místech ubil. Hmm. Jo, vlastně spolek Automace snaží dávat aspoň lidem jednou za rok prostor v rámci začít město jinak, kdy můžou opravdu zažít to, jak by vypadaly ulice, když by se tam neparkovalo, ale musí se do toho dost vlastně investovat té občanské společnosti, aby se něco takového stalo. A děje se to opravdu jenom v tento jeden den. A v občas si samozřejmě ty lidé to zajistí sami a už se jako o ten veřejný prostor trošku starají, ale jako dřív měli politici aspoň odvahu zavírat třeba nějaký veřejné prostranství pravidelně dneska už ani ono se to zhoršuje je to, ale myslím si, že to taky závisí na tom přesně, že člověk asi by měl ty změny v, v té politice dělat co nejdřív. Mm -hmm. A nebýt možná jakože dneska to politické vedení je trošku se, jak jsem říkala, jedni chtějí tohle, druhý chtějí tohle a musí se vlastně jak domluvit. A to už je, ta, to už je přímo v tom vedení města. Není to tak, že opozice bych dělala něco jiného než radnice, ale už i v rámci té radnice jsou vlastně uh, nedomluvené ne, ne, ne na těch prioritách. Ono se do toho často, lidé mají tendenci dívat prismatem svobody, já si můžu vybrat, čím chci jet, tak mi do toho moc nemluvte, jestli chci jet zrovna autem, to je přece moje věc, jestli si tam někde postojím v zácpě nebo ne. Ale já se na to teda dívám ze svého pohledu také, řekl bych, prismatem svobody, já si chci mít možnost vybrat, jak pojedu a mám pocit, že mě ta Praha jako často vlastně nutí použít auto, protože v Praze je třeba skvělá dostupnost taková ta, jako jak se tomu říká, radiální z centra na, na periferie a naopak. Ale když chci jet takhle jako v tom kruhu někam, někam tak se mi často jako zjišťuju, že výrazně násobně jednodušší jet autem, než je MHD, která mě nutí třeba tak do toho centra v nebo někde to složitě objíždět autobusem. A, a, stejně tak na kole, já jsem dlouhá leta žil v zahraničí v Bruselu a zvykl jsem si tam jezdit denně na kole do práce a tady bych rád, ale taky zjišťuju, že jsou prostě místa, kam nedojedu, nebo je to teda extrémně nekomfortní tak ho radši nechám doma. Takže ten ta otázka té svobody, nevím, jak se na to úplně dívat, jestli by do tohoto města nemělo mluvit, anebo jestli by naopak nemělo spíš nabízet ty možnosti, tak ať mě, si každý město, město má zajišťovat ten udržitelný rozvoj, mělo by zajišťovat svým lidem vlastně všem možnost se jako obsloužit ty věci, které potřebují. V okamžiku, kdyby to všechno bylo na automobilové dopravě, tak to nejde, protože do města se neustále stěhují další a další lidé. A, a ty komunikace na to nejsou stavěné. Není na to stavěné to město. Jo? A, a víme, že i to, když se rozšíří silnice, tak to vlastně ničemu nepomůže. Ta kapacita se velmi rychle naplní s těma okruhama, okružníma věcmi, je to, to je jasný. Myslím si, že ale Praha se snaží tohle dohánět. ostatně v politických slibech nějaký takovéhle věci byly. Bude se stavět prostě, staví se metro D. připravují se ty okružní tramvajové, okružní tramvajové linky a Myslím si, že problematické je, že když se staví právě nějaká kapacitní komunikace pro automobily, tak už se často zapomíná na to, že by se to dalo využít například pro jízdu na kole. Často ty kapacitní komunikace na to nejsou uspůsobené. Není tam na to myšlení, že by vedle měla být nějaká oddělená stezka. Týká se to například pražské magistrály, která je vlastně výborným spojením pro jízdu na kole zkracuje vzdálenosti, ale není na to stavěná a je extrémně nebezpečné. Hmm. Po ní na tom kole jet. Často se to vyřeší tím, že je namalovaná teda na té silnici, ta značka, ale teda pardon, ale já se nechci zabít, takže já tam tury nejedu. Ne, tak to, je, jako to na to jsou nastavený nějaký, jako město na to má spoustu strategických dokumentů, které jsou skvělé, hmm. je hezké je číst, ale bohužel je vlastně samo ty, ty, organizace nedodržují ty strategické dokumenty městské části, nedodržují. Je hrozně těžké vlastně to hlídat. No, už tady párkrát padlo slovo udržitelnost. Tak já myslím, že teď možná vhodná doba vysvětlit si, co to vlastně máte v názvu jako laboratoř udržitelného urbanismu. Co to teda je udržitelný urbanismus? Eh, tak urbanismus je disciplína, která se eh, zabývá vlastně složením měst eh, vztahy v, v těch městech, včetně, eh, včetně vlastně návaznosti do krajiny. A Udržitelné, udržitelné město je prostě takové město, kde bychom měli vlastně se starat o to, aby podmínky, které tady máme my, tak aby alespoň takové, jako máme my, zažívaly i další generace. A to vlastně jak v, v ekonomickém, ekologickém, tak sociálním smyslu, což je dost těžké, teda. Mm. Uh, zajistit, ale když bychom se dívali jenom na tu udržitelnou mobilitu, který, které se teda náš spolek věnuje nejvíc, uh, tak to znamená vlastně umožnit lidem těch ten pohyb uh, tak, aby... Uh, v tom, kom, v, v tom celku vlastně nezhoršovali to životní prostředí dneska, už, už dneska, hmm. a kor vlastně s ohledem na ty další generace, které tu budou muset žít, aby ty podmínky neměly horší. A myslím si, že zatím to tak úplně zatím to tam prahrení. nespěje, ale strategie na to jsou, máme na to <laughs> nějaký cíle, které by měla, mělo město plnit. A doufám, že je bude plnit a ne odkládat ty stanovené cíle, které má. Hostem Kafe Evropy zůstává Zuzana Poláková z Automatu. Pojďme se podívat teď na inspirace do zahraničí. Já už jsem se ptal na ty v Česku, jestli jsou nějaká zajímavá města. Teď by mě zajímaly spíš ty západ evropské, řekněme, vzory. Odkud by si Praha nebo jiná česká města podle vás měla nejlépe tu inspiraci tahat? Ono je to <laughs> tohle je hrozně uh, vlastně nebezpečné o tom takhle mluvit, protože často, když uh, něco takového řekneme, tak je nám vytýkáno, že Praha je přece úplně jiné město. <laughs> Takže mi to uh, neřeknete. <laughs> Takže vám to tak úplně neřeknu, ale možná bych se vrátila vlastně k tomu období té krize. Poslední krize, kterou zažila vlastně, zažil celý svět, byl, byla epidemie covidu, kdy byly vidět výrazné rozdíly mezi různými vlastně státy a městy, jak se k tomu postavili a je to podobné, jako když tady máme v současné době povodně, když jsme tady měli povodně, které nám zatopily metro, nebo když tady máme mrazy, které prostě vyřadí z provozu tramvaje a tak dále, tak stále se nám vlastně děje to, že nám chybí nějaká jiná alternativa. Máme buď to auto nebo městskou hromadnou dopravu, ale pro běžného člověka využívat jako jinou alternativu. Je dost nepředstavitelné, pěšky jsou ty vzdálenosti třeba dost daleko. Kolo by v tomhle bylo dobré, ale ty podmínky nejsou nastaveny tak, aby to využívali vlastně lidi od 8 let do 88, prostě v celém, v celém věkovém spektru. A to je vlastně věc, která nám chybí v COVIDu zase v covidu to zase vlastně padlo na tu městskou hromadnou dopravu, která nebyla prioritně využívaná, protože se lidi báli využívat a přestalo se jezdit třeba i vlastně autem, přestalo se pohybovat v tom městě jako vůbec, ale ty lidi ten pohyb samozřejmě na nějaký vzdálenosti někam potřebovali vždycky se dostat a města jim v tomhle vycházela vstříc. I v Praze vlastně během covidu narostl třeba narostl podíl cyklodopravy, mm -hmm. protože jak se uvolnily ty silnice, tak lidi najednou získali trošku pocit bezpečí i, i přímo na těch komunikacích v těch cyklopruzích, který jinak v běžném provozu jsou pro spoustu lidí, nejsou bezpečným řešením, necítí se tam bezpečně. Takže města začaly všude po světě prostě vyznačovat oddělené cyklostezky velmi, teda cyklopruhy, ale s nějakým i Fyzickým oddělením. Byly to dočasné, vlastně primárně do, dočasná opatření. My jsme taky navrhovali Praze nějaká dočasná opatření a vlastně jediné, co se tady stalo, bylo Smetanovo nábřeží, který vlastně nesklidilo až tak velký úspěch, mm. ale myslím si, že. Bylo dobře, že se to stalo, že se urychlila nějaká jako navazující úprava stavební. Tam možná kdo nezná Smetanovo nábřeží tak upřesněme, že teda se zrekonstruovalo nábřeží, které které dodnes docela intenzivně využíváno automobilovou dopravou, jezdí tam i tramvaje, ale rozšířil se alespoň ten chodník. Ano, tam udělala, u, ano, udělala se tam vzorová, udělala se tam vzorová vlastně cyklostezka, vzorový cyklopás. Uh, ale je to jenom na 150 metrech, není to vlastně ještě dořešen pořád dál a to, co tomu chybí, já se hrozně omlouvám, ale to je prostě, že mám zvýšený tep. Je, doufám, že za to nemůžu hlásí. já. <laughs> já si za to může Praha, tak asi <laughs> <nechci jít. laughs> Myslím si, že tomu chybí právě to, že by měla mě, město už dlouho uvažuje o tom, že by se v centru omezila automobilová doprava mm. a a to tomu chybí. A šlo to udělat právě v tom období toho covidu, kdy těch aut nebylo tolik, tak se tenhle ten prostor, který dneska je stavebně upravený s cyklostezkou a se zahrádkami, tak se vlastně zavřel normální jízdní pruh a ty zahrádky se tam dali nestavebně normálně na ten asfalt a chvíli to tam fungovalo takhle dočasně. Ukázalo se, že automobilům to nějak extrémně nevadí, hmm. tomu automobilovému provozu. A, a myslím si, že toto urychlilo. Ale když se teda podíváme zpátky do těch ostatních měst, tak například tak to ve světě umožnilo vlastně těm lidem zažít trošku jiný způsob pohybu po městě. Dokonce se dělali potom průzkumy veřejného mínění. Ukázalo se, že v té střední Evropě, třeba v Německu, prostě je víc, je, je minimálně 60% lidí, kteří chtějí zachovat ten stav, který se během toho covidu vyrobil, to znamená všechny ty dočasné opatření, lidi si to chválili, jak se vlastně trošku omezil ten provoz, začali to město vnímat trošku jinak a tenhle ten experiment přispěl k tomu, že dneska třeba, když se podíváme do některých německých měst, my jsme nedávno byli s automatem v Lipsku, tak tam máte na obrovském vlastně ringu, který je primárně sloužil autům, tak teď jeden z těch jízdních pruhů je podbarvený zelenou barvou a je určený prostě vyhrazený cyklistům. Což je uh, jako pro nás hmm. nepředstavitelná věc, Pore. že by se něco takového v Praze stalo. A tam to, a dokonce vedle toho ringu máte ještě jako cyklo ulici. To znamená, že jako alternativně si můžete vybrat, jestli pojedete v provozu s auty anebo jestli využijete tu sklidněnější ulici. Takže jako dokonce dvojnásobný opatření. to je prostě tady nepředstavitelné, ale myslím si, že to chybí vlastně ten ta, tady ten institut toho experimentu, aby ty lidi si to jako vyzkoušeli a Zjistili, jestli je ano nebo ne. A v tom právě mi přijde ta zahraniční inspirace jako užitečná podívat se na to, jak to funguje jinde v zahraničí a jaké s tím mají zkušenosti, právě proto, že v řadě těch měst naráželi na vlastně velmi podobný typ obav, na jaké narážíme my tady v té české debatě. Já znám. Relativně dobře Paříž, Amsterdam, hodně dobře Brusel. A ve všech těch případech, kdy se tam zaváděla poměrně na tu dobu radikální opatření, jako ta nízkoemisní zóna, že se budou vyřazovat prostě starší typy aut, které smí vůbec jet do nějakých částí metropole, nebo plošná třicítka, třeba ohromně nabité emočně téma tak já jsem zrovna v Bruselu době, kdy se to zavádělo, tak všechny ty obavy, které já slychám, tady jsem slyšel tehdy tam. E, tam se dokonce třeba, teď jsem si vybavil ještě jeden příklad, e, Bulvár Anspach v úplném historickém centru, taková magistrála, řekněme, šesti mm. šestiproudá ulice, debata o tom, jestli teda ji zavřít pro auta nebo ne. A podobné zase typy argumentů, kdy to tady umře, když se tady nebude dát jezdit, tady nic nebude. A dneska je to jako jedna z nejkrásnějších částí Bruselu, je tam živo neuvěřitelně, ty obchody, co tam jsou, neskrachovaly naopak mají tam teď zákazníky, kteří tam rádi chodí, tak mám právě pocit, že by to nemohla fungovat. Podívat se na ty příklady ze zahraničí, že tam taky nejsou všichni jako úplně nadšení často, jsou tam na začátku podobné obavy, ale pak když si to vyzkoušejí, tak zjišťují, že to může fungovat. Určitě, určitě. Já to, jako, to byla trošku nadsázka samozřejmě, ale jako, už jsem v tomhle obezřetná a neuvádím to jako příklad. Ale je to spíš o tom, že možná by se tam ty lidi měli jet podívat, ale jako dostat celou Prahu všechny obyvatele do Paříže asi prostě nejde. <laughs> ale zrovna jako samozřejmě tu Paříž můžeme uvést jako příklad, ale tam jako myslím docela dobře zafungovalo to, že ta starostka byla jako natolik přesvědčená o tom, že to nějakým způsobem chce. Vyzkoušela vlastně představila plán, který byl velmi omezující pro vlastníky aut, ale dokázala s tím prostě vyhrát volby. Jo. Jako v rámci toho volebního období spustila ty opatření tak, že lidi mohli zažít vlastně ty dopady a, a přesvědčila je o tom, že se vyplatí v tom vlastně pokračovat dál. Hmm. A to si myslím, že na to máme tady, já když jsem nastoupila do automatu, tak jsem psala o vo Chentu, kde je zavedený cirkulační plán už docela vlastně dlouho a tam to bylo to tež. Vlastně zaváděli úplně ambiciozní cirkulační plán, což znamená, že vlastně uh, máte okruh kolem města, takový malý, a uvnitř toho uh, jsou čtvrti, do kterých se nedostanete jinudy než vlastně z toho okruhu. Hmm. Uh, to znamená, že vlastně vevnitř v tom je ta doprava úplně, úplně omezená. A tam proti tomu byly taky obrovské uh, obrovské protesty ale a vlastně ve chvíli, kdy to otevřeli, tak ty volby byly nedlouho potom hmm. a vyšlo to tak akorát, že ty lidi si to jako zažili a potom teda řekli, ano takhle to chceme, no. Ale myslím si, že tam mají to volební období o rok delší a že tam nemají tady tu rozstříštěnou zprávu města, jako je tady. Tady prostě zavádět takhle ambiciozní plán by znamenalo, že se na tom musí dohodnout všechny ty městské části nebo aspoň ty centrální třeba. Hmm. A ještě je to navíc o omezený nejenom těma městskýma částma, ale ještě nás taky vlastně brzdí zákony ze zhora, takže například zavádění nízkoemisních zón a tak podobně je vlastně nebo, nebo míta v centru města je, omezený zákony, to znamená, my nemůžeme zavést míto, protože na to nemáme zákonný podklad. Město to prostě nemůže udělat. Pojďme se podívat ještě na závěr do budoucna, na takový výhled. Co se teda musí stát, aby Praha zařadila vyšší obrátky, řekněme, a stala se tím moderním městem, teď když jsme si to tady rozebrali, kde všude jsou ty neurologické body, tak a jedním z nich je i ta odvaha, řekněme, nebo i společenská poptávka, tak co by se muselo stát, nebo co je nějaký možná jako výhledově nějaká příležitost, řekněme, na které by se dalo demonstrovat, že to jde a a, a svět by se nezbořil, která by nás prostě posunula dál do té západní Evropy? Tak jsou v zásadě za mě dvě možnosti. Jedna je taková jako skeptická, a to, že musí přijít něco opravdu jako <laughs> možná nějaká jako větší krize, nebo no, že vlastně se ta doprava dostane do takového bodu že ty lidi si uvědomí uh, tu, tu neudržitelnost toho systému, nebo přijde opravdu něco zvenku, nějaká další krize, která to lidem ukáže, a nebo uh, nebo prostě se to nebo se zvolí politici, kteří se dohodnou No. Hmm. A to, tohle je jako pro mě teda je tato otázka vlastně dost, ne, nedokážu na ní asi, asi odpovědět. To nebude teda úplně optimistický závěr. Já přemýšlím, jak bych to, jak bych to udělala optimističtější. A tak cesta asi nutně vede, řekněme, osvětou, prostě bavit uh, se o tom, dívat myslím se na zkušenosti. si, ano, dívat se na ty uh, zkušenosti ze zahraničí, vlastně sdílet si asi ty pozitivní věci z toho, nezabývat se nějakými jednotlivými věcmi, které prostě se někde nepovedly, ale spíš se, se koukat na to vlastně v tom komplexním, v tom komplexním pohledu a snažit se, jako furt si tady bavíme o tom, že máme jako, že teda sbíráme data a tak možná je neumíme dostatečně vyhodnocovat, abychom, a hlavně, jo, a to si myslím, že, že by bylo hrozně dobrý, že vlastně my ty dopady, ty automobilové dopravy jako takový neumíme dost dobře vlastně pro lidi je třeba takový emise a tyhle věci, oni jsou pro lidi hrozně těžko uchopitelný, protože oni je jakoby nevidějí. Hmm. My je nevidíme, oni se nám ukládají v těle, ale vlastně nevidíme to aktuálně. A málo město vlastně prezentuje ty pozitiva těch alternativní, ty alternativní dopravy, což je třeba veřejný zdraví. Něco, co jakmile dostanete pravidelný pohyb do, do života, takže se budete aspoň kousek cesty prostě pohybovat aktivně, tak vám to obrovsky zvýší vlastně délku dožití, například jo, sníží, to, sníží to rizika kardiovaskulárních onemocnění a tak. Tak tohle jsou věci, které vlastně se málo prezentují. Chtělo by to nějakou takovou tu velkou cost-benefit analýzu těch různých druhů dopravy, aby bylo jasné vlastně, So... proto to město má smysl. A tohle jako ukazovat těm lidem a přestat se zabývat těma osobníma svobodama a opravdu se zamyslet nad tím, jako kde, kde se dneska, <laughs> kde se dneska to město nachází, jaký jsou, jaký jsou, vlastně ty negativní, a možná se nezabývat zase mm. jo, jako těma negativama, ale jako i to prostě zvizualizovat, jako kam tohle to vlastně dospěje, když bychom se vydali tou cestou, ty jako osobní svobody, Prostě takhle to nejde. Jako my se musíme zabývat opravdu udržitelností pro, pro, naše děti. Možná někdy, jestli se narodí i vnoučata, nevím, ale... <laughs> uh, jo, takže asi takhle. No. Ale je to, je to jako, teď, teď, jsme prostě ve fázi, kdy je to extrémně náročné. Já jsem trošku doufala, že aspoň v Praze ta současná koalice, že jako to někam dotáhne, ale bohužel prostě není to, není to ono. A, a možná se mají víc taky prezentovat těma strategickýma dokumentama a víc je prezentovat lidem a nějak jakoby jednoduše, aby to ty lidi vzali za smí a pochopili, aha, dobře, když se nám tady předělává ulice, my tady vlastně chceme tohle, tohle a tohle, protože ta Praha ví, že takhle to chce, tak proč by to mělo být jinak? Proč je najednou ten projekt, jako, proč nemá oddělený cyklo? Jako já na kole třeba, já na kole jezdím, ale <laughs> většina populace ne, ale když by pochopila, co to těm lidem přinese, že třeba skrz že tím, že tam má cykloopatření, tak má vlastně větší chodník. To znamená, když tam zaparkuje auto, můžu ho pořád obejít cyklo, po cyklostezce, po, po cyklopruhu. Jo. To jsem dneska zažila. Vlastně jsem si uvědomila, to je hrozně skvělý, že tam ty lidi aspoň mají ten prostor trošku rozšířený. Tak snad jsme k té informovanosti aspoň maličko dneska přispěli. <laughs> Vaše chytré hodinky hlásí, že je čas čase projít a sklidnit no tu topovou a ještě, frekvenci. Jestli je, si můžu ještě jednu věc. Pojďte. Tak to si myslím, že je ještě další další věc, která, která Praze škodí a to je to, že tady lidi si zvykli na to, že porušovat pravidla je vlastně normální a že za to nikdo neperzekuje. A takže třeba, jak jsem mluvila o stání na chodníku nebo stání v rozhledových úhlech. Jo vstání před přechodem prochodce. Ty lidi to prostě zlenosti udělají, neuvědomují si ty bezpečnostní mm. rizika, který tím způsobí. Nikdo je za to neperzekuje. Máme prostě malou, tady, tady tohle prostě řešení těch přestupků je extrémně jako neefektivní. Ty lidi to nemotivuje, aby ty pravidla dodržovaly. To je, já no, myslím, ještě jednu epizodu, asi si pozveme <laughs> nějakého psychoterapeuta, řekl bych. Mm. Tak si držme palce, ať, ať se to zlepšuje. Hostem Kafe Evropy byla Zuzana Poláková z Laboratoře udržitelného urbanismu organizace Automat. Moc díky, že jste si udělala čas. Taky děkuji za pozvání. A díky i vám, že jste si udělali čas na náš podcast a že jste ho doposlouchali až sem. Pokud se vám tato epizoda líbila, budeme moc rádi, když jí dáte like, budete ji sdílet anebo dáte našemu podcastu odběr. Budu se těšit zase někdy příště. na Naslyšenou.